Ahoj, krásný den. Tak já doufám, že napodruhé mi to dneska vyjde. Já jsem totiž už před chvíli dotočila video, které mělo 9 minut, možná 10. A ten mobil, než jsem se rozloučila, se vypnul, černá obrazovka, a když jsem najela do těch videí, tak tam to video nebylo. Tak doufám, že tentokrát se mi to podaří. A přitom jsem si říkala, to jsem mluvila tak hezky, tak od srdce. Tak doufám, že se mi podaří to, co jsem chtěla sdělit v tom předchozím videu. Doufám, že to sdělím i teď a budu se svým výkonem spokojená. A vy také, to je důležité. Vy jste mi totiž hodně psali, že jsem už dlouho nenatáčela žádné video. A dneska ráno, když jsem se probudila, tak říkám, to už nejde, to už prostě dneska musí jít, musím to natočit, zvlášť když mám teď víc času, protože jsem ukončila jako studium, nebo předušila jsem studium, neukončila. A to z důvodu toho, že prostě během tváře to nešlo vůbec skloubit. Měli jsme spoustu úkolů, abychom dostali zápočet, a když nemáte zápočet, tak nemůžete ke zkoušce. Ať už to byly herbáře, pak nějaké výpočetní úkoly, protože tenhle ten letní semestr, tak tam byla matematika, fyzika, biochemie, mikrobiologie, samé takové, jako řekla bych, těžší pro mě předměty. A prostě nějak mi to jako nevycházelo časově, vůbec jsem ty úkoly nestíhala, zvlášť s tou tváří, s rodinou a prostě s další prací, kterou jsem měla. Říkám, mám se kvůli tomu stresovat. Mám se stresovat, že to prostě nezvládám a být z toho nervózní. Ne, tak jsem si řekla, opravdu jako jsem se poslechla a řekla jsem, ne, to takhle nejde. Prostě to přeruším, nedá se nic dělat. A byla jsem aspoň víc v klidu, mohla jsem se víc soustředit na tu tvář a podat snad i lepší výkony tam. Nevím, jak by to dopadlo, kdybych jako ještě u toho studovala. Prostě to nejde dělat všechno na 100%, nejde. A já jsem teda teď jako klidnější a v těch prázdninách bych chtěla vlastně dohnat to všechno, všechny ty úkoly jako si nějak splnit a nastoupit zase příští rok v letním semestru. Ten zimní semestr mám za sebou, kromě jedné zkoušky chov zvířat a prostředí, která i na druhý pokus mi nevyšla. Byly pouze dva pokusy a asi o 4 body mi to uteklo. To mě mrzí, protože jsem se na to hodně učila. Víte, a ten pocit, když se na to člověk pak hodně učí a má pocit, že všechno ví, a najednou to jako nezvládnete, tak si říkáte, tak já nevím, jako mám na to ještě, tyjo, už nejsem nejmladší, jako bude mi 30 a asi jako ty znalosti a ty informace mi tam prostě v té hlavě jako nezůstávají. A jsem o tom přesvědčená, že se to tak neděje, protože když si vzpomenu na ten zimní semestr, kde jsem měla zkoušku jako z geologie a tu jsem byla na výbornou a teď bych se jako vzala ty otázky a snažila se na ně odpovědět, tak já se vám přiznám, že 70% vědět nebudu, prostě se to někde vypařilo. A to takhle přece nejde. Já jsem začala studovat tu školu z toho důvodu, že prostě se dozvím spoustu věcí a informací, že pak budu moc předávat dál, že budeme chodit z rozárku, já budu pojmenovávat latinsky stromy a keře a všechno. A ono, houby, ono to tam není, prostě není, ono se to vypařilo. Dobře, některé věci mi tam zůstaly, ale obávám se, že to jsou ještě věci jako z gymnázia, protože teď bylo, opakuju občas, riskuj, a byla tam právě ta kategorie geologie, a byla tam nějaká otázka, páni nevěděl, že odpověď byla obsidian, a tak jsem si řekla, jo, tak něco tam jako zůstalo, ale nejsem si jistá, jestli to bylo teď z té zkoušky, nebo ještě z, vlastně ze střední, anebo jestli to nebylo z přírodovědecké fakulty, tam jsem měla taky geologii a tam jsem už měla jako poznávačka všechno. A navíc, když se tam chodilo na ty přednášky, tak to bylo daleko lepší. Teď ta distanční výuka, to víte, když jako sedíte u toho počítače a máte se to učit a pak se to učíte všechno jako doma sami, tak je to jako jiný, prostě je lepší, když do té školy chodíte a máte tu větší motivaci prostě se to naučit a jsou tam ti profesoři a je to takové záživnější, než prostě skrze ty obrazovky. To prostě tak je. Tak já doufám, že nám teď svítá už na lepší časy, že prostě budou akce a že se do školy bude moc chodit, což už se teda chodí, ale myslím teď jako na vysokou, což myslím, že taky. Tak doufám, že příští rok, že se to nezmění a že to tak zůstane a že tam prostě budu moc chodit i osobně. Ale nebudu plánovat, protože člověk, když plánuje, tak ono se potom všechno změní. A jako ono vlastně ty věci se fakt jako hodně mění teď v mém životě. A
Naučila jsem se opravdu jako do budoucna moc neplánovat a užívat si každý den a řešit tu přítomnost. Možná tak jako třeba týden, dva, tři dopředu, ale jako co bude za rok, to opravdu nikdo nevíme. Opravdu to nevíme. Takže to je škola, protože na to jste se mě taky ptali, jako jestli ještě studuju a co a jak, tak tady jsem se přiznala, přerušila jsem a chtěla bych teda příští rok opět v tom letním semestru nastoupit, ale jak říkám, kdo ví, co bude, že ano. No a já jsem se rozhodla dnešní video udělat tak trošku jako o vztazích, o mé životní filozofii, o mém přístupu k životu, možná i trochu o té ezoterii, ale já bych to nenazývala tak úplně jako ezoterie, protože to trošku jako zavádí k tomu, že jsem nějaká čarodějnice a že prostě každý den vykládám tady karty a podobně, tak to není. Tak to není. Přistupu k tomu rozumně, selským rozumem, prostě když mám pocit a nutkání teda se třeba ty karty vyložit, což opravdu není každý den, je to třeba jednou za měsíc, tak prostě se je vyložím, ale opravdu, když to necítím, tak to prostě nedělám. A takhle teď přistupuji ke všemu. Naučila jsem se poslouchat sama sebe. Naučila jsem se poslouchat své pocity. Naučila jsem se možná i lépe prosazovat své názory, nebát se prosazovat své názory, nestydit se za to, když řeknu, že nevím, protože to se může stát. Mně se to stává docela často. Mám pocit, že si jako s tím jako postupujícím věkem, tak je to čím dál častěji. Ale snažím se pořád jako vzdělávat a dohánět to, jak se dá. Člověk nesmí jako usnout na vavřínech, jak se říká, musí prostě neustále se vzdělávat a číst a zjišťovat si informace. Já myslím, že to je důležité. No ale prostě jako ta paměť úplně není taková, jako byla třeba v 18, 15, že ano. Tak ale, jak jsem říkala, snažím se prostě užívat si každý den a poslouchat nejenom své srdce, myšlenky, svoji duši, ale i své tělo, to je důležité. A myslím, že bych se mohla zmínit i třeba o porodu. Tam to bylo u mě docela znát, že jsem ještě jako se bála poslechnout své tělo a docela toho lituju. Bála jsem se si nějak upravit jako to lehátko, aby mě třeba někdo nevynadal, že jsem si to víc jako zvedla a podobně. Takže jsem se bála, bála jsem se zeptat, bála jsem se ty věci udělat. Holt už jsem byla taková, ale teď jsem si řekla, že ne, že prostě takhle by to nešlo, holka, musíme prostě umět ty své názory prosadit. A samozřejmě jako ve slušné jako nějaké podobě, jo, o tom mluvím. Takže jsem chtěla jenom vám říci, protože mě chodí spoustu dotazů ohledně vztahu, jestli máte odejít z manželství, jestli tam máte setrvat, nebo teď mě vlastně psala paní dotaz, co má dělat, že jsou jako rozejti nebo rozvedení a její bývalý manžel má každý týden prostě jinou přítelkyni a vlastně ten syn, jejich malý, je toho svědkem, tak neví, jak k tomu má přistupovat a podobně. Je to těžší, protože já si myslím, že nejsem úplně jako, ne, nemyslím si toto, vím. Vím, že nejsem odborník jako na vztahy, navíc mám nepovedené manželství a nevím, jestli jako jsem v té pozici, že bych mohla radit. Dost mě pobaví, když mě napíše někdo, jestli bych mohla poslat vzkaz jako novomanželům a nějakou radu do života. Tak já jim vždycky říkám, ze mě si příklad opravdu neberte, protože já jsem rozvedená. Ale samozřejmě bych vám přála a to a to a to. Takže jako nevím, jestli vám mohu radit. Prostě já vám předávám jenom svoje zkušenosti a nejsou to žádné jako pravdy. Opravdu je to jenom moje zkušenost a to, jak jsem to prožila já, to, co jsem udělala a třeba nějaký můj názor vám jako sdělím a možná třeba poradím, ale vy se to musíte sami jako v sobě nějak jako poskládat a jak jsem říkala, poslechnout své pocity, poslechnout své srdce a podle toho se rozhodnout, protože podle mě naše tělo a naše duše a naše srdce nám vždy radí dobře. Taky jsem se naučila více poslouchat sebe než okolí. Jo, trošku se od toho okolí jako distancovat. Samozřejmě je důležité si vyslechnout nějakou kritiku, která je
jako nějaká konstruktivně, vy si z toho můžete vybrat to, co potřebujete, nějak to zpracovat, někam vás to posune dál, ale nenechte se tím okolím úplně jako ovlivňovat. Já to říkám i proto, protože jsem taková byla. No, a rozhodla jsem se, že ne, že opravdu budu poslouchat sebe. To je důležité, než to okolí. Může vám něco sdělit, poradit, ale jak říkám, vy si z toho vemte to, co je pro vás důležité, zpracujte to a přidejte si tam většinu ze sebe. Jo? Nechovejte se podle toho, že si bude říkat, ale co by o tom nebo co by na to řekli ostatní. To je špatně, to už přestáváte být sám sebou. Myslím, že už to řekla Meryl Streep, myslím, že to je její věta. Takže měla pravdu. Měla pravdu. Opravdu je důležité zůstat sám sebou a nenechat se okolím zvyklat, tak jsem to chtěla nazvat správně. A to platí i o těch vztazích. Pokud cítíte, že tam nejste jako šťastní a spokojení a opravdu už není jako žádné jiné východisko, než odejít z toho partnerského vztahu nebo z toho manželství, tak jako já myslím, že na světě jsou mnohem horší věci, než nepovedené manželství. Opravdu jo. A pokud jako jsme zdraví, tak všechno jde řešit. Opravdu. A to zdraví je nejdůležitější, takže se nebojte, protože ono to může být ze začátku strašně těžký. Pro mě to bylo taky hrozně těžké jako odejít z toho manželství, ale je potřeba najít v sobě tu sebelásku, tu úctu i k sám k sobě, protože to je důležité. A pak to chce jenom ten čas a ono se to uklidní. Ta rozbouřená, rozvířená řeka se uklidní. Opravdu, jako mluvím z vlastní zkušenosti, věřte mi. Protože už je to 2 roky, co jsme od sebe. No, 2 roky to bude. Jsme rozvedení a ze začátku to jako nebylo jednoduché. Vůbec ne. Ale teď musím říct, že máme jako dobrý vztah, že se dokážeme domluvit s Rozárkou bez problémů. Rozárka je spokojená a funguje to. Bývalý manžel už má jako přítelkyni, má svůj život, já mám svůj život. A chtěla jsem také říct jednu důležitou věc. Všechno, co jsem udělala jako v životě, tak musím říct, že ničeho nelituju. Protože já si jsem vědoma toho, že i když se mi v tu chvíli to zdálo jako chyba, že jsem udělala nějakou chybu, tak to nebyla chyba. Bylo to něco, co mě někam posunulo, co mě něco naučilo, co mě něco dalo. A takhle to je celý život. Neberte ty věci, když jako máte pocit, že chybujete, tak v tu chvíli asi ano, může to pro vás jako být nějaký omyl, nějaké zklamání, ale věřte, že ten čas ukáže, že to pro vás jako mělo být nějaké to posunutí, nějaká vlastně důležitá nebo důležitý okamžik, který vám něco předal. Vy jste si to, z toho něco vzali a posouváte se dál. Takže já to tak beru a beru to tak, že ten osud, já věřím na osud, tak věřím na osud a věřím, že všechno se děje z nějakého důvodu. Tak jsem to chtěla říct. Všechno má svůj důvod a prostě nechte se tak nějak jako vést tím osudem. Nedělejte nic na křeč. To jsem se taky naučila. Když to prostě nejde, tak to prostě nejde. A pokud to necítíte, tak to nedělejte. Myslím, že je důležité opravdu jako poslechnout ty své pocity. A když prostě jako to jde stěžka, tak já bych to nedělala. A mluvím spíš jako o těch nějakých rozhodnutích životních. Jo? Teď nemyslím, když vám něco nejde uvařit nebo podobně, tak to asi úplně na to neplatí. Nebo když děláte nějaký, sestavujete nějaký nábytek, jo? Tak prostě myslím ty důležité životní jako okamžiky a rozhodnutí, tak jsem chtěla říct, abyste sobě věřili a důvěřovali sami sobě, že to je důležité. No a teď té ezoterii. Já jsem říkala, že prostě si vykládám ty karty, když cítím, že mě volají a že se mám vyložit, tak to udělám. Tohle jsou moje tarotky, to už mám delší dobu. Dneska jsem si na ně dala růžení, teda ametyst a křišťál, růžení mám tam taky, teda tady mám už mám na sluníčku, i když teda ametyst jsem se
dozvěděl, že se nemá úplně dávat na přímé slunce, takže ho mám tak jako ve stínu, nabíjela jsem a ty kameny by měly ty karty jako očistit. No a zrovna dneska jsem se jako vykládala, co jsem potřebovala, a musím říct, že se i u toho výkladu řídím svými pocity a neřídím se nějakými pravidly, jak to vykládat do kříže a podobně. Prostě já se vyložím třeba, mám pocit, že mám vyložit tři karty, tak si vyložím tři karty. Vyberu si je podle toho, která mě volá z toho balíčku, když je rozložím. Jo. Takže mám knihu o tarotu, mám knihu, jak vykládat, jak pečovat o karty, jak s nimi zacházet, jakou kartou vykládat, teda jakou rukou vykládat a podobně. Ale přiznám se, že se i v tomhle jako řídím svými pocity. A zatím mě to teda vychází, ty výklady. Takže jako pokud cítíte, že k tomu nemáte jako dar a že jako byste to třeba jako nezvládli, tak se do toho nepouštíte. Já myslím, že i tohle má svůj čas. Já třeba dokážu vykládat karty sobě a nedokážu je vyložit někomu jinému. Možná bych to dokázala, ale necítím se na to. Prostě myslím, že i tohle má svůj čas a že k tomu musím dospět, než se k tomu odhodlám. A v tomhle případě, až budu vykládat karty někomu dalšímu, tak v tomhle případě bych se ráda třeba něco nastudovala o těch kartách, ale potřebuji se sama jako omakat, každou kartu vlastně projít. To je taky jako běh na dlouhou trať, jak se říká. A hlavně nejde dělat všechno. Mám rodinu, mám práci a mám spoustu jako koníčku a podobně, takže je to takové, jako že ty věci dělám přirozeně a do ničeho se úplně jako neženu a nedělám to, jako, jak jsem říkala, na křeč. Prostě nechávám ty věci plynout a jak jsem říkala, to slovo přirozeně je úplně jako správně v tomhletom případě. Dělám ty věci přirozeně, ano. Takže určitě, jako když budete mít nějaký problém, můžete se mě na Instagramu ozvat, těch zpráv tam mám fakt jako hodně, ale snažím se odpovídat a snažím se vám třeba sdělit ty své nějaké zkušenosti, své pocity, dojmy z toho, co jste mi napsali, nějakou třeba radu, ale jak říkám, jako berte to jako s rezervou, protože jsem jenom člověk a nemůžu tady říkat jako udějte tohle, protože to je jako můj subjektivní nějaký jako pohled a názor a je potřeba, jak jsem říkala, prostě řídit se sám sebou, vlastním rozumem. Taky jsem chtěla říct, že jsem teď poslouchala jako docela zajímavý rozhovor o bylinkách a podobně, takže to mě teď taky jako docela zajímá a chci se tomu více věnovat bylinkám, protože v přírodě je spoustu jako skvělých rostlin, bylinek, které vám pomůžou s problémy ať fyzickými, nějakými projevy prostě, tak i psychickými. Takže tomu se chci teď jako víc věnovat. A samozřejmě jako hudbě, to pořád mě doprovází a provází celým životem. A teď už v létě konečně se chystají jako akce a městské slavnosti a v Luhačovicích budu teď v červenci, takže určitě přijďte se podívat. A tam vlastně to bude spojené zase s korunkou Pomáhá, kterou jsem měla vlastně v tváři. A tam zaputovaly ty penízky, které jsem vyhrála, korunka Pomáhá. A spoustu jako hezkých akcí, takže určitě sledujte Instagram, sledujte tady YouTube. Doufám, že se brzy bude nové video, že to nebude trvat půl rok, nebo já nevím, jak dlouho jsem nenatáčela, je to hodně dlouho. A zase jsem strašně dlouhá, 13 minut, to nikdo nebude poslouchat určitě. No ale vy jste si přáli mít takové jako video povídací, tak tady ho máte, tak doufám, že se vám to líbilo. A pokud máte nějaké jako dotazy, nápady, tipy na další video, tak určitě se nebojte ozvat do komentářů nebo mi napsat na Instagramu. Pokud byste chtěli nějaké přání někomu poslat, tak taky můžete napsat na Instagramu. Když budete mít to štěstí a já vás přečtu, tak určitě ho natočím, protože, jak říkám, těch vzkazů a těch zpráv tam mám opravdu hodně a někdy se to prostě ztratí, tak nebojte se napsat klidně dvakrát, jo. Určitě je to lepší a určitě potom, když tam ta zpráva bude dvakrát, třikrát, tak myslím, že na 99% už si toho všimnu a odpovím. Opatrujte se,
hlavně ať se zdraví, to je nejdůležitější. Užívejte to sluníčko, a mějte dobrou náladu, věřte si a buďte sami sebou. Tak jo, pa pa.